Slyšel jsi cvaknutí? To, funguje to? Jo, dobrý. Tak jedem, uděláme si tequilu Sunrise. Takže potřebujeme grenadinu, potřebujeme grenadinu, tři díly tequily. Když nemáte tequilu, dejte tam rum. 1, 2, 3. Potom čerstvý pomerančový džus a led. Když nemáte led, dejte tam vodu. Aby to mělo hezčí barvu, přidáme to, co doby přežít. Blue Caracao. Kdybyste to neměli, tak to tam nedávejte. Taky tak jeden díl. Tady máme ten pomerančový džus, ten je místo ledu. Jo, počkej, tady máme jabkovej. Tak když nemáte taky tak jeden díl. Asi tak. Tak, to ochutnáme. Promícháme. Shaker není potřeba, protože není led. Jemná, vyvážená ovocná chuť. Pálíme na jazyku. Barvu si můžete splést s kolou s rumem, ale to už vám pak bude v podstatě jedno. Takže si to doma udělejte a